jdeme se na to rovnou vrhnout. Takže si vytvoříme novou složku, nazveme si ji třeba www.html. Takže si uděláme základní HTML strukturu, což je HTML5. Pokud vám by the way tady to nejde, je to tím, že nemáte tu extenzi, co říkal učitel, což je tady boilerplate, HTML boilerplate. Alright, takže se na to můžeme rovnou vrhnout. Pokusíme se udělat to, co měl, vlastně, co jsme měli udělat předtím na tomto. Takže já si otevřu malování, ať se tady můžu trochu předkreslit. Takže měli jsme mít nějaký jako text takhle. Tady ve čtverci, vlastně mít teda nějaký čtverec, tam dvě liney. Jedna, druhá a v nich 4 bloky. Každé jiný barvy, já je udělám stejné barvy a nebudou to bloky, protože jsem prostě línej. Tak. To znamená, máme udělat něco takového, v čemž bude hodně o různý jako rovnání. Jdeme rovnou na to. Takže první co si pojďme udělat ten nápis. Ten by neměl být těžký, to je H1, nadpis. Já si to tu ještě rychle otevřu na live serveru. Takže máme teda nějaký nadpis a potřebujeme si vytvořit ty divy. Já si teda bohužel už nepamatuju přesně to zadání, takže ho nějak tak zkusím z hlavy. Což bylo vlastně mít ten hlavní div, to tělo. Což znamená, uděláme si teda div, dáme klasu, pojmenujeme to třeba tělo. A do toho jdou 2 liney, což znamená dvakrát, div, class je line, bez nuly, to ukončíte, to si skopírujete dvakrát, teoreticky nemusíte ještě, tam 4 bloky, což znamená div, class, blok 1, špatně, to ukončíte, skopírujete si to, nebo jako nemusíte to kopírovat, to doporučím, ok. Tak, boom, boom, boom. Tady si dáte ke každému jiný nápis. Tak. Dobrý, bloky jsou hotový, máme první lineu, jelikož potřebujeme dvakrát tu lineu. Ty liney jsou vlastně stejně, takže to můžeme takhle rovnou skopírovat. Tohle je vlastně všechno, co budeme dneska dělat v HTMLku. Tak. Pojďme se vrhnout na CSS, který samozřejmě musíme linknout, takže new file, já to pojmenuji css.css. CSS si potřebujeme linknout do HTMLka, nebo spíš HTMLku do, ne, CSS, to je jedno. Takže link, zase překlik, link, rel style sheet, href, to je css.css. Úplně nejlehčí, jak to otestovat, dáte body, background color dáte třeba na nějakou jinou, třeba i na black můžete uložit, jestli vám to zčernalo, voilà, máte to hotový, máte to připojený. Tak, to si pojďme uložit teda takhle a jdeme rovnou na to. Takže po nás chtějí, ať uděláme nejdřív teda to samotné tělo toho, takže si pojďme dát, to máme klasu, jo, klasa, tečka, jméno. Tady jsme použili tečka tělo, teda název tělo, takže tečka tělo, alt B. Tak. Dopředu tam budou tam jsou teda nějaký parametry, takže display flex, to je přednastavení. Potom máme width, což je šířka, to dáme na třeba 80 pixelů a výška height dáme na, nevím, 40, viewport height. Tak, teď ještě nic nevidíme, protože to nemáme barevný, což znamená dáme border. Tady si vybereme, jak chceme široký, to znamená 1 pixel, solid, to je zase přednastavení, musí tam být, a black. Uložíme. Tak, máme to tady, já nevím, proč jsem dal tu šířku takhle, dám třeba 80% viewport width. Tak. Teďka pojďme se rovnou vrhnout, máme to vycentrovat, jo. Vycentrování jednoduchý, dáte body, alt B, dáte
display flex. Jo, takže flex direction column, to se nám vyrovná také pod sebe. A potom dáme align items center. Bum, máme to na prostředku. Pojďme udělat samotný liney, to máme pojmenovaný line. Takže line. Tady potřebujeme, já je zatím dám border na nich, ok. Ať je vidíme, ten border tam vy nebudete dávat. Solid, yellow. Tak tady nic nevidíte, nemají vejšku šířku. Tam stačí vlastně šířka dát na 100. Když nepoužijete taito viewport, což je vlastně co vy vidíte, width je šířka, height je výška, ale použijete jenom procenta, což znamená, že dáme width 100, tak jo, počkat, 100%, tak se to vlastně dává podle toho, čem to je, jelikož ta linea je vlastně tady to oranžový tady, tak je to vlastně na šířku toho velkého obdélníku, to znamená, že šířku dáme na 100 a vejšku dáme na třeba, nevím, 40, ať tam máme nějaký rozdělení. Tak, to bychom měli a teď netuší, jo, teď chybí mi tam display flex. Už mám chybičku, já jsem se zapomněl dát tečku. Tak, to bychom tady, ono to jde blbě vidět, ale je to tam, já jsem to tady ještě opravoval, takže width je 100%, height je 40%. Bum. Teď to tam můžete vidět, teď to teda trošku blbě sedí, samozřejmě. Já jsem nastavil nějakou jinou barvu, co bude líp vidět, třeba červenou. Tak, teďka tady jsou ty dvě. My potřebujeme je dát pod sebe, to znamená, že do toho těla dáme, jo, flex direction, column. Teď je máme pod sebou a align items center. Ne, protože to tam, sorry, to tam nemusí být, to je justify content, ne self, ale content, taky center. Align items je vlastně také na střed, že to jde tady na ten střed, takhle vodorovně. Justify content jde vlastně takhle svisle. Tak, tam máme, ještě můžete dát, tam samozřejmě záleží, jak to chce učitel. Justify content space evenly. Tím se nám to hezky také rozdělí, aby tam byly všude stejné díry. Tak, teďka ty samotné bloky, to znamená blok, jo, tečka blok 1, tečka blok 2, to vlastně nemusím dělat. Tak, blok 1, tam chceme teda border, třeba 1 pixel, co je blbě, jo, dvojtečka, 1 pixel, solid a barvu dáme třeba zelenou. Jo, já teď to tady nebudu barvit každý zvlášť. Nahoru dáme display flex, uložíme, tady máme už malinký tady ty dva. Šířka nám stačí vlastně toho sloupce, což znamená, že můžeme dát já jsem tady zapomněl ukončit toto, proto mi to nejde. Height na 100%, protože to je zase vejška liney, protože ty bloky jsou v line. A width na 20%. Tak, teď máme tady ten čtverec, máme ho samozřejmě jednou. Když bych to nakopíroval, 2, 3, 4, tady opravím na 2, na 3 a na 4. Každému dám jinou barvu. Purple a tady netuším, co dám. Dark gold. A tady dáme teda pryč pak vlastně barvu toho borderu tady v tom, protože ta tam nemá být. To jsem si tam jenom dal jako signalizační. Máme to takhle. Ještě stačí samozřejmě v line, chceme to mít uprostřed, takže justify content center a justify content space
evenly. Boom. No a samozřejmě pokud to chcete ještě vybarvený, to mít nějakou barvu, jako to bylo v testu, tak se používá příkaz background color, ještě můžu ukázat. Background color green, v čemž nám potom ten border nemusíme vybarvovat. Takhle. To je všechno.